Neznámý fanoušek mi poslal e-mail o nový Minecraft verzi. OK, to zní dost zajímavě. Ahoj Hejlovče, jsem tvůj velký fanoušek a miluju tvá videa. Nedávno jsem objevil takovou verzi Minecraftu, kde je spoustu záhad a legend, které čekají na tvé vyřešení. Jedině ty můžeš přijít na klub. Prosím, stáhni si ji, dal jsem ji do přílohy tady dole v e-mailu. Díky, největší fanoušek. A ta verze se jmenuje version 666.bat. OK, to zní dost zvláštně, mám to vůbec sakra stahovat. Ale tak když je to největší fanoušek, tak by mě přece nechtěl nějak jako poškodit, ne? No OK, dobrá, dáme to stáhnout a uvidíme. Dobře, tak mám to tady na ploše a teď už to teda jenom otevřu. No asi jo, uka. Počkej, hackování do systému přístup povolen? Panebože, co to je? Co mám dělat? WTF? Co? Počkej, co? Počkej, Alt F4. WTF? Co tohle? Já se to musím nějak rychle zbavit, počkat. Vypnu to. Takhle to nejde. Vypnout a teď ještě rychle vypojit internet. Počkat, to je... tady, rychle vytáhnout. Dobrý. Panebože, co tohle to bylo? Co se to děje? Bože. Počkat. Takhle to je lepší. Co to je, sakra? Co to sakra je? Obálka? Aha. Tam je někdo, co to sakra je? Dopis, že by? Počkej, co to? Vím o tobě všechno, Hejlovče? Myslíš, že tě nikdo nedokáže odhalit? Pane bože, to ne! Ale jak se o mě sakra mohl dozvědět? Teď já si přece svoje soukromí hlídám. Co teď sakra budu dělat? Já nevím, pane bože, jak tohle to vyřeším? Jak se o mě ale sakra dozvěděl, když jsem nic zajímavého, divného, podezřelého nedělal? Počkej, já už to mám. To byl ten e-mail od toho věrného fanouška? Ach jo. Já se budu muset asi přestěhovat. Ví, kde bydlím. No nic no. Tak jdu pro starou banánovku a pobalím pár věcí, co tady ještě mám. Ach jo. To se s tímhle vším mám fakt rozloučit. No nic no. Tak jdu na to. Ale čím začít? OK, tak musím si vzít sako, mikinu, tričko, potom můj merch, ten tam musí jít. Tak, krásně zabalit. Tady ještě hodně starý merch, to je taková nostalgie tohleto. Pane bože, a teď se mi to má všechno vejít do jedné krabice. No dobře, moje klávesnice, tu si taky vezmu sebou. Tak, a jdem na to. Tohle je snad asi moje nejoblíbenější trička, doufám, že se mi nikde nestratí cestou. A tohle, to je extrémně starý merch. No a teď bohužel skončí v krabici. No a potom můj nejnovější merch. Tohle, jestli se mi ztratí, tak budu fakt vraždit, jako. No jo no, tak jdu pro další. Počkat. Pane bože, teď já bych málem zapomněl na můj ninja polštář. Tady je. Ten mi nesmí chybět. Ty budeš mít vždycky místo v mém srdíčku. Tak nějaký speciální místo, pojď, ať se, no. Ale jo, dobrý, vejde se tam. Ach jo.
Tak už jsem tady konečně, no. A teď už to jenom vybalit. Tak jdu s tímhle jako první asi. Soukromí číslo. Haló? Cože? Myslíš, že tě to pomůže všechno to stěhování? Pane bože, co budu dělat? Jo. Furt mě nějak bolí hlava. No nic, asi si budu lehnout trošku dřív dneska. Doufám, že zítra na něco přijdu. Tak dobrou. Mám to! Půjdu na policii! A tohle už nebudu potřebovat. I hned se otoč a jdi pryč, vidím tě. OK, pane bože. No tak asi budu muset, no. Čau. No nazdar, kde si? Už to na teba čekám pol hodinu. Pane bože, já jsem na to úplně zapomněl. Sorry, hele, já tam hnedka budu, jo, během tak 5 minut. Ježiš, tak pohni teda. OK, hnedka tam budu, jo, sorry, čau. Čau kámo, hele, fakt sorry, já jsem nechtěl, promiň, jako vůbec mi to nedošlo, mám teď takový trápení, no. No keď si už tu teda, čo si dáš, prosím ťa? No já si dám burger, ale jaký tyjo, cheeseburger, queen, jalapeno, ne, já si dám double burger, co ty? Ja si dám asi pizzu, by som si dal, Počkej, ale... co? Čo? Co mi to neznámé jíde chce sdílet fotku? Co to? Počkej, to si... Čo? To si děláš srandu. Co to je? To je ta fotka. On ji ztratil. OK. Čo tu má? Ukáž. Ty kokos, už chápem. Ty No, kámo. jo. Akože ja som zažil takéto niečo podobné a mám plán. Viem, ako to vyriešiť. Mám jeho telefon. Fúha, OK. Takže plán. Musíš začať tak, že... Měl hodně dobrý nápad, ale musí se vyřešit pár základních bodů. Kde? Kde by to sakra mohlo být?
Musí to být někde u OCčka, nějakého obchodního centra, tak počkej. Praha OC. OK, vyjedeme tady Westfield Chodov, Černý most, ale to jsou jako obojí známá. Tady je hrozně velký parkoviště na Chodově. Černý most, tam to moc neznám, to není dobrý nápad. Palladium, to je v centru, to je kravina. Co máme další? Okay. OC Nový Smíchov, to je taky centrum, který moc neriskoval. Eden, tyjo, Eden, no, tam jsou podzemní garáže, to není dobrý, to fakt ne. A pak tady máme Letňany, tyjo, počkej, Letňany. Tam je naproti takový opuštěný parkoviště, kde je, myslím, Baumax a ještě něco, Decathlon, myslím. Tam by to šlo, tam by to bylo ideální, OK, tam půjdem. A teď to teda chci vyřešit kdy. No. Hele, chtěl by to asi někdy v noci, kdy už nebude chodit tolik lidí a mám šanci toho stalkera odhalit. Takže tenhle čas bude asi ideální, si myslím. Takže tak nějak přesně za den by to šlo. A poslední je teda to nejdůležitější. A to je to, co mi říkal Drago. Musím udělat nenápadně storíčko, kde se schovám a budu ho tak nějak já stalkovat, že se vlastně ty role obrátí. Jo, doufám, že to vyjde. No, tak jdeme na to. Letňany mi poslouží jako dobrá návnada. Teď už teda jenom zveřejnit storíčko a bude to. Ale ať to tam jde vidět. Počkej, hele, takhle, OK. Tak, a může to začít. Tak jo, už jenom přidám polohu, Letňany, tak, ať je to jasný, no a přidat. A teďkon už se na něj jenom počkat. Tohle bude asi dlouhá noc. Pane bože, tamhle je ten stalker! Já ho mám ho! Pojďme se podívat, kolik mám odběratelů. 358 500. No, říkal jsem, že se odolím za 400 000. Ach jo, kéž by aspoň diváci věděli, jak si toho fakt vážím. Mám nápad. Já nemusím čekat do těch 400 000. Tohle už se nesmí v životě opakovat. Tohle je začátek nový éry, nový kapitoly kanálu. Jsem odhalený.